konečně svítí sluníčko. Krása. Proč tak jezdí jako Ježiši, proč ty lidi takhle jezdí? Hodím do křáku, ze skály to hodím. Vždyť to není normální. Dobré. To takhle nejde. To ne. Musím udělat video, jak správně jezdit na elektrické koloběžce. Tak, jdem na to. Zdar lidi, já jsem Libor Strnad a pro ty, co mě neznají, tak věnuji se elektrickým koloběžkám už přes 6 let a jsem zakladatel společnosti EcoVehicle. Dnešní video je určené jak pro začátečníky, tak pro pokročilé jezdce, kteří chtějí posunout své znalosti o správné technice jízdy na elektrické koloběžce. Než začneme, tak bych vám chtěl poděkovat k našim prvním 5000 odběratelům na tomhle kanále. Já vím, většina z nás zná z krátkých vtipných videí na Shorts, TikToku a na Reels na Instagramu a Facebooku, ale jenom pro pořádek, nejsme jenom komedianti, herci, co si dělají srandu, ale jsme opravdu profesionálové a děláme elektrické koloběžky jinak. Tohle video je rozdělené na 4 části. V první části vám vysvětlím základní výbavu každého elektrokoloběžkáře a co by si měl vždycky sebou, když jede na elektrickou koloběžku vzít. V druhé části si řekneme základní techniku jízdy na elektrické koloběžce, v třetí části vám řeknu, na co si dát opravdu pozor a v poslední, čtvrté části si řekneme, jak jezdí opravdoví profesionálové. Úplně nejzákladnější věc je helma. Pokud jezdíte na elektrické koloběžce a je to úplně jedno, jakou rychlostí, jestli 25 v hodině anebo 100 v hodině, tak musíte mít na palici helmu. Můžete se podívat třeba na naši Force Tiger helmu, kterou opravdu doporučuji, protože vám chrání i obličej. Pokud padáte, tak hodně často padnete a jebnete se takhle prostě obličejem do nějakého předmětu, zuby pryč, jo, KO. Určitě integrální helmu. To je věc číslo 1. Dále jsou důležité brýle. Jakékoliv. Hlavně, ať vám nefouká do očí a představte si třeba situaci. Jedete 50 v hodině, střelí vám do oka vosa. Co uděláte? Nic. Zavřete oči a rozsekáte se. Takže určitě ochrana očí je hrozně důležitá. My v EcoVehicle doporučujeme pořádný brýle, jako jsou třeba brýle Force, stejně od stejné značky, jako je tato helma. Krásně padnou do celé helmy, máte chráněné oči. Jízda i ve vyšších rychlostech je mnohem lepší. Další věc, kterou do základní výbavy musíte 100% zahrnout, jsou pořádné rukavice. Představte si situaci, že jedete na koloběžce, spadnete, tak co člověk automaticky dělá jako první? Dává takhle ruce před sebe. Bez rukavic si dodřete dlaně a věřte mi, není to vůbec příjemná záležitost. A na závěr pevná obuv. Na elektrické koloběžce musíte mít výbornou stabilitu a tu v cuklách mít rozhodně nebudete. Tak a dostáváme se do části nejdůležitější, nebo není to nejdůležitější, všechno je důležité, ale dostáváme se do části techniky jízdy. Pokud člověk přidává plyn, tak vždycky musí svoji tělesnou hmotnost přenést dopředu. Pokud člověk brzdí, tak musí svoji tělesnou hmotnost přenést naopak dozadu. Stejně tak, když zatáčí, tak přenést svoji hmotnost doleva anebo doprava, podle toho, ve kterém směru samozřejmě zatáčí. Pokud člověk přidá plyn a stojí na elektrické koloběžce rovně, tak zbytečně namáhá řídící tyč. Furt, tam a zpátky. Teď na co si dát pozor? Pokud na elektrické koloběžce trefíte hrbol a nedržíte pořádně silně řídítka,
tak se vám můžou vystřelit z ruky a okamžitě se rozsekáte. Pokud jedete na mokré vozovce, tak si musíte uvědomit, že elektrická koloběžka má mnohem nižší trakci. Mnohem víc to bude klouzat. Hlavně je nejlepší se dešti úplně vyhnout. Elektrické koloběžky nejsou určené pro jízdu v dešti. Dále elektronická brzda. Pokud na elektrické koloběžce máte elektronickou brzdu, což na našich koloběžkách jsou třeba úplně na všech elektronické brzdy, tak dávejte si bacha, nenastavujte si na úplně nejvyšší úroveň. V momentě, co začnete brzdit, ta koloběžka víceméně hrozně cukne a můžete se hned roztřískat. Elektronickou brzdu doporučuji si nastavit na jedničku nebo dvojku. Dále intenzita zrychlení. Pokud máte na elektrické koloběžce nastavenou nejsilnější intenzitu zrychlení, tím pádem pokaždé, když přidáte plyn, tak kolo začne okamžitě hrabat, hlavně to přední, tak je si strašně důležité dávat bacha na zatáčky. Pokud jedete do zatáčky a přidáte silně plyn, tak vám může přední kolo podjet a okamžitě se roztřískáte. Na to si dávejte opravdu pozor. Teď se dostáváme do poslední části, která je o tom, jak jezdit na elektrické koloběžce jako profík. Pokud máte najeto na elektrické koloběžce už pár tisíc kilometrů a chcete posunout svoje zkušenosti na úplně novou úroveň, tak si musíte zapamatovat těchto pár bodů. Pokud znáte úplně perfektně, jak se vaše koloběžka chová při zrychlování a bržení, musíte se naučit přesně hýbat svým těžištěm. Čím víc člověk přidává, tak tím víc se musí naklonit dopředu. A strašně důležité je mít pevný, ale opravdu pevný postoj. V momentě, co máte pevný střed těla, tak na elektrické koloběžce můžete si dovolit jezdit opravdu vysokou rychlostí, rychle brzdit, rychle sekat zatáčky a podobně. A také se musíte ujistit, že máte po každé koloběžku v úplně perfektním stavu po technické stránce. Hlídejte si, ať nemáte seté pneumatiky. Hlídejte si, ať máte vždy perfektní tlak v pneumatikách. Každá koloběžka to může být jinak. A my doporučujeme vždycky kolem 3,5 barů si minimálně nafoukat do své koloběžky. Dále, že máte perfektně odvzdušené brzdy. Pokud máte zavzdušenou brzdu, tak nemůžete čekat, že budete výborně brzdit. Musíte mít pevnou koloběžku, všechno musí být perfektně dotažené a dolazené. Pokud chcete jezdit opravdu rychlou jízdou přes 100 km v hodině, jako já třeba strašně moc rád jezdím, tak se musíte ujistit, že všechny tady tyhle body máte splněné. Tak lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo a po zhlédnutí tohle videa už nebudete jezdit jako Tibor a Honza na začátku videa. Ty cipe! Nezapomeňte dát odběr a like, abyste nepřišli o příští video. Jo, a abych nezapomněl, zvoneček. To bylo pro dnešek vše a za Ekovohyk Libor, zdar.